Bellissimo. Poi mi torni Aj na teba nezabudnem. Samozrejme, môžem ísť ďalej? Majitel Borgáči. Baláš. Peter Balášoviek. Nie, Peter. Vieš čo? No vyprávaj. No, dobre. Ale ja si to je to. Vy ste priateľenci, lebo ste boli blízko teba. Áno, teraz. Nemluv, když přichází pán. Přichází král. Ty si jak Francisco, svatý otec. Vážení důchodci, vážené důchodkyně, dámy pracující, mrzí ma to, že scénář není dodržen. Neboť ty dvě pracující, které nás mají živit, tady nejsou. Nezaváhá ani chvíli, ale i přesto je pozdravuji a budeme potěšení a rádi svátky. Když jsem tu odcházel, má pomocnice v domácnosti mě vysvětlila, že vyber si tu košili sám. Jsi stejně hovado tak, jak jsi byl, tak si najdi. Přesto mi připravila košili z mého mládí. Chybí mi tady 20 čísel, ale je to vyžehlená, vidíte, je založené puchy, není napnutá, to nevadí. Motýla na přání Jožka jsem nechal ušit, ale pořídil jsem si ještě zavírací špendlík, je to tam vzadu, nebojte se. Je to absolutní pořádku. Po pořádku, Fero Daniel přišel neočekávaně. Toho tady mám potom jako z kritice. Přijde, přišel neočekávaně. Neskaž do řečí, pan farář. Důchodce, ženy i muži to tady. Pracující dámy, páni, všetky vás zdravím ještě jednou. Já jsem se narodil, tak jak vy, do těžké doby. Duro Kaško říkal, zkrát to, já to zkrátím na 5 minut. Narodil jsem se do těžké doby. Tleskejte. Nazdar, vítaj. Mezitím, a my jsme se tak sešli. Synu, neruš. Dostaneš slovo. Přihláš
přihlásíš se, budeš mít slovačku. Já za to nemůžu, podívej se, já za to nemůžu. Všetci se ožrali jako hovada. Jen já byl střízliv, všelijaký herce jsem měl a já nevím, koho pod sebou. A já jsem se musel obětovat, i svoji manželku, i svoje rodiče zklamat a ráno na druhý den po těžké opici mít slavnostní projev. Vydařil se. I tebe jsme tam dekorovali za inženýra, pane Hošmanu. To nebylo tak jednoduché. Nebylo tak jednoduché, víš? Oj, to tak to je. Od té mi zůstalo, že ten prostřední knoflík nezapínám. To mi zůstalo. Nějaké fotce vždycky z nezapnutých knoflík. Radši se podívat. To je z roku 67. No, to nevadí. Já jsem koptat nemohl, protože jsem byl opilý. Tak. Ty chceš teď něco si říct? Já jsem malý první, tak to... No tak počkej to. V scénáři bylo, že přichází ten, který tady to vládne duševně. Budeš jich lítat za chvíli. Přijdeš na řadu, body se přeskočili. Já jsem velice rád a pamatujte si to, buďte šťastní, že jsme se narodili v Československu. Jeden vedle druhého, někteří i v Maďarsku. Někteří by se rádi narodili i v Maďarsku, ale nebylo jim dopřáno. Museli se narodit v Československu. A nebude vykládat tady ten maďarofon, ten by chtěl být a neví, jestli má být Angličan, nebo jestli má být Novozemčan, a nebo jestli se mal přiženit do Žiliny. Už mu to skoro vyšlo, chtěl být rektorem té školy, co jsme chodili. Nepodařilo se mi to. No takže ta naše vlast je velice malá. Když se takto podívám po levém křídle, tak vidím tu paní tady, co ona byla i naskušené v Anglicku a vrátila se tam. Protože rodinu má v daleké Brusnice, to vy ani nevíte, kde je to. Květok. My víme, kde je Bujakovo. Pan Květok teraz žije v Bujakovu. Tak jsme se narodili v té překrásné vlasti. Pan Robenek, já si vzpomínám na tu dobu, když jsem jel na přijímací zkoušky a Lust Vysiáková mi tu chýba. Bohu mě přepřahovali lokomotivu a já, co by čerstvý maturant, jsem chtěl robit koloťka, tak jsem se představoval ne jako budoucí adept vysoké školy, ale jako koloťuk, že tam mám koloťuk. A ona tam byla ještě Alenka Vrčková, tak jsem se na ní usmíval od ducha kuku. No a nakonec jsem skončil tady s paní Vaslavou. Zavná srdci zaženu. Takže mají to zbytečné. Nejvíc ještě mě mrzí, že všetci jsme tady igen, občané ČR, nikdo tady není Čech ani Slovák. To je ty kurvy soudruzi, dovolte, abych tak vysvětlil, protože já už mám ztrátu paměti, mě nikdo ani zavřít nemůže. Takže ty si vymysleli, že budeme národ Čechů a Slováků. Že, pane Poštrk, pán Poštrk je občan České republiky, ale je hrdý Bratislavčan. Zabral si Bratislavčanku a tepe o dveře. Paní Bajerová je typická Bratislavčanka a klepe na dvere, jaká ona je Pražanda. Tak by mohl paní Maďarová, to nevím, jak ona se jmenuje, Isa, tak ta klasická Maďarka, ale my tady, my Slezané, Míro, Pavel a Tono, my jsme to obrátili, tu republiku na ruby a my víme, co to je tvrdý chleba ostravský. No, to ale potom se nás vystěhovali do Sudet, ten tam zůstal a já, co jiného mě zůstalo, musel jsem odjít na Slovensku. Ale žiju tady dobře a dělám tu čest tady tomu národu. Počkej, nepřerušoval, já to tady mám napsaný v bodech, však si mě... No. Nejhorší ale je, že tak nacionalismus jsem vám vysvětlil. A teď rozumíte, keď židovka vyprdne dítě, tak je to vždycky žid. Nic jiného to není, je to čistokrevný žid. A ten žid může být černý, rozumíte, může být černý jako úhel a je to žid. Přijde a všude ho uznávají, že jsi žid. Když se židovce narodí ovšem nějaký zmetek bílý, no tak to není žid. To je jenom nadějný žid, že ano?
Tam musí být pěkně po pořádku. A teď se vedou války, protože ti chcou ovládnout svět, ti chcou ovládnout svět. A teď chodí sem, tam a tak dále. Naši politici jsou tak blbí, že muslimům, těm svatým muslimům, nešahají jen na kotníky. Muslim si řekne, tuto babu potrtkám, tak potrtkám. Tuto nechci. A najednou si řekne, a ty budeš moja, ty budeš moja, ty budeš moja, a vezme si je za manželky. A všechny jsou to pěkně jeho dámy. Ty ostatní jsou schovaní v harému jako pomocnice v domácnosti. U nás jedna paní si vzpomene, ten má prachy, toho bych chtěla. Tak pri 70 títo kokotiny napadajú. Harem si nechce si utvoriť, harem si raz pri 70. No podívejte, a to je ten, Čím si trtkal, to je. a to je ten, co to je. Ale to jsem chtěl rychle říct. Tak Nechápem, patřil súvislosti, daj ma do obrazu. Ne, Daj ma do obrazu. patřil mezi ty mocné. Poslední desiatky, Tam daj ma do obrazu. říká, ty, co zkrátka se s tím živili, to byly prostitutky a kurvy. A byla, se sešli do zájmového sdružení, které vzniklo na základě budovaného odvodňovacího kanálu Kysuckové Nové Město Žilina. Tam se zešli, chtěli chodit do školy, tam se poznali a tím vznikl pomalu a jistě se kropili do toho společenství. No ale abych tady odpověděl lady, nebylo to tak jednoduché, protože ti nejsilnější jednotlivci, jako Lubo, ty bojovali těžce ve výběru těch druhých. Počkaj, ja som nie lady. Tento Lubo, ty jsi Lubo? Ty jsi Lubo. Ten Lubo bojoval velice těžké ve výběru těch družek. On jako to musel projít a vždycky dovedl před kolektiv posuzovatelů. To už byli adepti a posuzovatelé. Ty byli moudří. Říkali, tato má vysoká, tato má nízko, ta je pěkná, ta je škaredá, ta není sportovní. To já nemám problémy, tady chtěli vědět, jak vzniká historie KIPu. Tak já vysvětluji, jak jeden ze zakladajících členů obcházel to založení KIPu a hledal důvěru. Ica se jenom směje, ale Ica tam tež, ne, zapomněl jsem, Ica dnes, omlouvám se to. Tež tam byla naskoušené, ale tu zby nemám. A já jsem tam byl naskoušený, jsem tam zkoušel veřejné záchodky, jsem tam zkoušel. No. Lubože, kolegio. No, ale to nebudeme vysvětlovat dál. Tak spolek KIPu vznikl a je tady tolik roků, i kdybyste chtěli nebo nechtěli. Mezi zakladající členy patřili tady přítomný pan Daniel František, který dostane slovo. Já jste chtěli, abych to zkrátil, tak to zkrátím. Tak Daniel František, Josef Jirza, pan Holubička, pan Jelínek a já. Tyto jsem povolal k rozmluvě k pánovi. Myslíte, že odpověděli? Ne. Ještě bych se vrátil k tomu krajenskému spolku. Je velice zajímavý tady zástupce kraju Česká Třebová. Těch vtáčků z České Třebové chodilo 7. Ale vychování řeznického psa, oni dostanou pozvánky a oni ani neodpoví. Rozumíte, to je ten, že oni ani neodpoví. Ne, že nepřijde, ale ani neodpoví. A tady teď konečně Jury se dostává na řadu. Je ti třeba vyslovit poděkování, že jsi to tak pěkně zorganizoval, věnoval tomu tolik péče, že... Počkajte, sme len na začiatku. No tak konec bude dobrý. Ja neviem, aký bude. No, takže už budu končit, ale chtěl bych vám říct, že důchodcovská, statistika důchodkového úřadu, to je sociální pojišťovny, jedno říká, že důchodci, normální muži se dožívají 70 let. To znamená, já jsem normální muž. Potom muži inženýři se dožívají 80 roků. Pan Robenek, vy nemusíte se bát, vy se tež zadrželi. To jenom tak to tam skryli, to víte? No a potom, to je ta potěšení dámy, 1, 2, 3, inženýrky 84 roku. Je to spravedlivost?
No není, no ale na příští rok už to budou organizovat babi, to už asi nebudeme. Tak to bylo asi k tomu, co bude potom příště. No. Naše zasedání bude se řídit, jak byla vědecko-technická společnost, několika sekcemi. První bude sekce, do které se netřeba hlásit, ale je to vliv alkoholu na dlouhověkost. Druhá lekce, teda sekce je prosto národní písně. Tam jediný já, co mám zakázaný vstup. No pak to bude gastronomie. No. A turistický klub ještě treba povedať. no, tam je dobrovolná. Dlouholetá, to bylo zrušeno. A pak bude sekce, nic se mi nechce. Takže celému jednání přeji hodně zdaru a na příště si nepřeji, abych byl zrušen. Dále mi nepřipadlo ještě důstojné, když jsem si zašel panu Robenkovi pro tu kroniku a jako hovado jsem vláčil takové 4 igelitky, tak jsem si dovolil za 37,80 založit pokračování kroniky, kterou, když si prohlídnete, můžete si ji doopravit, já jsem tam všelijak vlepil a podobně. Byl bych rád, abyste si toho všimli a chci tímto říct, že ta kronika zůstane jenom majitel, zůstane ten, který se to dožije a bude poslední. Tomu zůstane. Abyste si nemysleli, že ta první zůstane mně, protože to byl Šuvix, to bylo z pionýrského domu, to jsem tam ukradl a nalepil jsem. A toto ale, to je ručně vázané, podívejte, plátno. To těžko vám vysvětlit. Naučit, jak co je nekonečno, tak jsme našli nekonečno, je osmička ležela. No a tam to najde okované rožky a nebyly. Jak někomu buchnem, tak mu prerazíme. No. Dovolím se to vypracovat. Výborně. Mám tady nepřipravenou řeč, kterou poslal Miloš. Včera mi hovoril. Dneska ráno mi Jarda Diviš volal. Oni jsou těžce nemocní. Pan Rovenek, že? My, co máme ty stroječky, my to nezvládneme. Ale oni to zvládnou, oni jich dovezou na vozíku příště. Takže, drazí a moji milovaní kypáci, zakladatelé i následovníci, Féro, zase ti hřeje, vyskakuješ, zaplník. My dva, kde jsou ti ostatní? Ja? Nebudeme to rozebírat, to... Jaj, tam mám ještě tu jednu věc, že ti děkuji za to, že jsi přišel. No. A milé kypácké babičky, já jsem říkal pracující důchodkyně, ale to se vás netýká. České i slovenské, ten Bayer, jako kdyby, je to normálně, kdyby to já psal. Vy také hezké, také hezké. Ten závěr je z jedné lidové písničky, to je Jolik, Květa, Magda, druhá Magda, Mariana. Nemáš to prečítať? Nemůžem! Když to chceš číst, tak čtí neumíš česky, umíš jenom maďarsky. No. Tak až budete jednat u Ďura Bání, liptovské speciality, zatím jich nemáte, nechlaščíte, a pak možná přijde napřed Odzrok, Čardáš. Vzpomeňte, že na nás myslím. Po francouzských holích, to není, jsou ty francouzský. V sobotu je Vlkovinec, 10:00 bude pristavený autobus na autobusovom. Nikto nepôjde autom, všetci pôjdeme autobusom. 2 hodiny budeme mať na Vlkovinec, prehliadku, potom sadneme do autobusu a pôjdeme na Gejda, kde budú halušky brinzové a pyrohy, môže si dať žinkicu, kto prosím nebude chcieť halušky brinzové, to tak môže si dať iné veci. Tam je to tak, že
dúfam, že počasie bude lepšie, že tam sa môžeme zdržať dlhšie. Tam je kde aj vonku si posediť a tak, pretože keby sme prišli sem, tak už sme tady zavřeli. No, ale nebudeme, lebo budeme mať zase opekačku. Večer vám opekačku, hej. Sobotu. V nedelu raňajky a lúčenie. Pán Gaško požiadal, aby mohol odísť v sobotu domov, pretože ho čaká žena. Jeden deň ostane, hej? Jeden deň povie... Nocujeme do nedele. Jasne, samozrejme. Ak dáta zmena, budete chcieť zmenu programu, môžete sa tie relácie platia, vychovanie €6,5, raňajky sú švédske peniaze. Ak my sme chceli, že bude tá opekačka, ako že si kúpime nejakú slanicu a to, lenže problém je ten, že tam je maličký rošt, to by sme nezvládli, takže zaistia tu všetko, klobásku, slanenku, že oni to ugrilujú, tu donesú, to tu servírovať. Áno, pohoď. Môžeš. Keď dovolíte, na budúci rok máme 50. výročie založenia tohoto klubu. Bolo to v roku 65 na internáte. Boli sme tam 4 a jeden základný kus inventáru bol magnetofón Duo, Sonet Duo. Ten magnetofón mám nahrávky, teda budete na budúci rok, ak dožijeme a budeme pokope, budete počuť identické ohlasy, hovorí spev tých chlapcov, ktorí sa tedy účastnili na založení KIPu. Pokiaľ teda viete, lebo ono to, tie pásky majú cez 50 rokov, tak sa trošku aj trhajú, tak mám s tým určité komplikácie, ale bude to proste urobené. Bude to digitalizované, takže bude to spravené. Na budúci rok by sme to potom spravili. KIP, viete, že pôvodne bol klub inteligentných povalačov, ktorý sa potom po promóciách premenoval na klub inžinierov pianov. No a dneska teda už máme... Ale ja niekto spadol, skočím ti do reči, keď som robil to stretnutie na Sliači a díky sa No a snad ešte väčšie slova o sebe, tak som 15. rok na dôchodku, na budúci mesiac mám stretnutie po 55 rokov priemyslovky a na budúci rok mám stretnutie 60-ročné po skončení 8-ročky. Manželka ma vychováva, nakoniec dá sa povedať, že v každej žene ten materinský cit výchovy niekoho je. Keď moji synovia odišli, teda sa povrabčili, tak ja som bol na rade, tak mi chlapci povedali, aby som jej kúpil psa, kúpil som jej sliepky, kúpil som jej morky. Takže ráno, keď sa vyhnem stretnutiu a ona sa ide pohádať so sliepkami a s morkami, potom je už pokoj. Nesmiem ju ráno stretnúť, lebo... Nemáme nič už okrem psa a teba. Tak ma vychováva. Cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utíchol les, osiral háj,
milému svojmu s Bohom dnes dám. Ak súdiť ťa chcú, nech súdia len tých, čo nebrajú pokoj duši voľavej. Ak súdiť ťa chcú, nech vinia mňa. To, čo potajme nosím v srdci, nespália. Čo život rozdelí, smrť spojí na veky. Vránok hlávku k zemi kloní, umrela pieseň na jabloni. Utíchol les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes daj. Ak súdiť ťa chcú, nech súdia len tých, čo nebrajú pokoj duši voľavej. Ak súdiť ťa chcú, nech vinia mňa. To, čo potajme nosím v srdci, nespália. Čo život rozdelí, smrť spojí na veky. Nevolám ťa k sebe, milý, nech ťa môj hlas nepomíli. Utíchol les, osirel háj, na cestu dnes s Bohom ti dám.
Dobre vieme, čo po nás zostane. Slova, myšlienky, pravdy. Nemusíme sa hanbiť, všetko ako má byť. Myslím, že raz sa všetko zastaví. Zázraky sa dejú každý deň. V zime kvitnú kvety. Čas tak rýchlo letí.